Jak se vám líbí Tour de Alie? No jasně. No tak jsem s tím. Super. A co vy? Je to nádhera. Hlavně, že nám přeje počasí. Víc bydlit obyvatel by známe Přibyslav a okolí. Tak ještě zeptáme vás, jak se vám líbí Tour de Alie? Je to nádherný. A co vy? Vy jste byl první účastník, úplně na startu. Tak když to máte nejdál, tak nemůžete přijít na stejný chvíli. Tak tady máme teďka. Píchlou duši, jak to vypadá? Jo, ještě to bude trvat. Chviličku, ne? Krásně, pojďte radši. A jak se vám jinak jede? Jinak dobrý. Pořád dopředu. Máme plachtu ještě, že jste se fotil u Ferdy Mravence. Jo, dobře. Máme plachtu? Máme plachtu? Nemáme, víc. Vy nám dá... Ale on tam opět jenom zcela obyčejný, já jsem si píchla o šípkovej trn. A ještě se jdeme zeptat tady nejmladších účastníků. Počino. Tak, slečny, dámy, jak se vám líbí Tour de Alie? Výborný, nějak nám vyhlábal, tak doplňujeme energii. Ideální, doplňujte. A co tady je nejmladší účastník? Podej nožičky. Jo. Tak jo, tak ale díky. Uruješ pro stromy.